tedy nesouhlasíte, budete předveden do celý předběžná a zadržení. Tuhle dobu byste, Karel, už byl mrtvej, protože by jim přišla nějaká pomoc. Jo, když se budete takhle s něma vybavovat. Jo, to si zapamatuj. Dobře. Ty, ono popravil! Máte lekárničku nebo máme? Prdeli, je to v prdeli, je to v prdeli, je to v prdeli. Ne, kurva, fix. Proč? Aha. OK. Taky možnost. Ale jak už psal Legi, tak Sinaloa dneškem oficiálně končí čet. Fko pro Sinaloa a pro tu úžasnou práci, co tam udělal Legi s Yukonem. Bylo to fakt super, super. Negativní vozidlo odbočuje západně po Spanish Avenue. Jedna Chicken Henry, jedna 10-7. Co vám jde? Oh, pane bože, jste pohodě. Jste pohodě. Jo. Proč zastavili uprostřed žijoky? Vůbec to nevynáší to auto, taky dobrý. Ten neon strašně vynáší. Ne, tak když chceš zamachrovat, vole, ale neumí řídit. Rozumím, rozumím, tak jo, to asi pořešíte nějak. Viktore, Viktore, můžeš mi... Já absolutně nevím, co to do něj dělo. Viktore! Vystupte z vozidla, zádama ke mně. Rade? Jo. A žádný prudký pohyby. Krávo, já mu do hlavu. Šocvar, šocvar, potřebuji 10.32 na Sandy Shores. Já nemám na... Kurva, já nemám náboje, kurva. How are you? My life is a living hell. Takže it's takhle, been jo? Almost 3 days since I caught a piece of way. I can't go on like this. Hey, hey, kámo. Máte si tady snad nějaký stupný? Vypadá to jak nějaký skupený veřejný koupaliště, nebo co? I apologize to the man. Ty hajzle! Teď bude to soukromý pozemek, říkám, kurva, fix do prdele. Flow like water, so I'm going mainstream.